Tak, tady probíhá stavba spodní zatáčky. Bude mít výšku 2 metry. Na obou stranách bude pozvolna skopečka. Tamhle horní, tam jsou postavený, tam je zatím postavený ten střed dvoumetrový, ještě to nemá udělaný ty nájezdy. No a na druhé straně bude klopená zatáčka, 2 metry vysoká, zhruba 45 metrů dlouhá. Tam je zatím postavený jenom základ.